Řekne-li se náboženství a Nizozemí, vybaví se asi většině lidí spojení této země s náboženskou reformací. Oprávněně, protože Holandsko patřilo v evropských dějinách opakovaně k oblastem, kde byla více než jinde prosazována svoboda vyznání a kde se zrodilo hned několik reformačních proudů. V posledních desetiletích je zde sice snad poprvé od dob novověku víc katolíků než protestantů, nicméně svobodomyslné směry tu mají stále své důležité místo. Patří mezi ně i organizace Vereeniging Nederland, česky bychom mohli říct nizozemští liberálové, která má v mnoha ohledech velmi blízko k unitářství. Dokonce je členem ICUU stejně jako IARF. V tomto kontextu je na místě připomenout, že v Nizozemí od zavedení občanského zákoníku roku 1948 důsledně platí odluka církví od státu. Žádná náboženská organizace zde tedy není státem přímo kontrolována, ale ani finančně podporována. A není proto příliš důležité, zda je ta, která denominace registrována jako církev, anebo má jiný právní status. A třeba právě nizozemští liberálové registrovanou církví podle zákona nejsou, označují se jako asociace. Sdružují celkem 44 místních komunit. My bychom nejspíš řekli sborů, byť správný termín v holandštině je afdelingen, tedy oddělení. A v nich okolo 4,5 tisíce členů. Je to tedy organizace zhruba 10krát větší než my, v zemi, která je téměř 2krát menší než Česká republika. A organizace velmi prosperující. I proto stojí za to věnovat jí pozornost. Dejme teď slovo Wies Houweling, generální tajemnici nizozemských liberálů. My name is Wies Houweling and I welcome you here in this national office of Vereeniging Nederland, which is probably very difficult to pronounce in English, but it's called Liberals in the Netherlands, which is probably more simple to use. This is our national office and I work here together with my colleague Elsbeth. And we are liberal, really liberal by heart and by constitution. All the 44 congregations are independent and the democracy is like with liberals that we discuss things at heart before we take any decisions. Vereeniging Nederland has a long history. We were founded in 1870. Not by a theologian, but by a professor in philosophy. And that also gives a big difference. We started as a national day where all the liberals met in the Netherlands. And they had a long weekend with deep conversations, lectures, food and wine. And gradually a lot of people in provinces thought, well, we can do this too in our town or in our region. So the different churches were founded from 1870 till the last in 1950. The churches all have their own identity because they were formed from people, liberals, who were scattered in Orthodox country and came to this kind of a free haven of liberalism. They had lectures together in the start, and by they began to organize also services. So actually lectures and workshops and talking groups are our core business, and only the services and the worship that grew on later. Mezi komunitami a jejich pojetím víry jsou významné rozdíly. Některé se kloní k náboženskému humanismu, jiné k univerzalismu, další vyrůstají na základech liberálního křesťanství. A mezi tím je samozřejmě spousta dalších niancí. Byť se hlásí ke křesťanskému základu, Bible je pro ně jenom jednou z mnoha možných inspirací a jejich společnou snahou je spojit víru s vnímáním moderní vědy a s racionálním přístupem k životu i náboženským otázkám. Snad i pro tuto šíři přístupu ke spiritualitě a z obavy, aby se nestali čímsi jako krédem, nemají nizozemští liberálové žádné společné principy, jak je známe například z unitářských společenství. Nicméně hlásí se ke společné vizi a poslání, které stojí za to citovat.
Nizozemští liberálové spojují lidi, kteří chtějí sdílet inspiraci čerpanou z náboženství, vědy, kultury a přírody a zdůrazňovat jejich význam pro život člověka. Pokud je to možné, chceme, aby naše liberální vize byla patrná v životě celé společnosti a ve veřejné diskusi. Spolu tvoříme společenství svobodomyslně smýšlejících lidí, kteří se cítí zapojeni do veřejného dění a chtějí pozitivně přispět k lepší společnosti. Uvažte, kolik i vy a vaše společenství, ke kterému se hlásíte, máte společného s tímto posláním. Od nizozemských liberálů rozhodně můžeme čerpat podněty i inspiraci. A tu vám nakonec i sama Wies přeje ve svém závěrečném pozdravu. Namens Vrijzinnige Nederland bedank ik jullie voor jullie aandacht en ik wens jullie veel inspiratie. En misschien tot ziens.